je hrubý, když dáš boost, vole, tak na tom rozumí se jdeš vidět kontrol, kávo. Ok, mám čauk. Kámo, ale nehnám tu něco, vole. Yes. Tady máte skara třeba. A šel z doprava nebo doleva? Dvojková helma. Takže doleva to ani nejde. Doleva to ani nejde, šak. Se to skoro prošel, je tady Scar, další dvojková helma, SKS jde. Soráč. Tady jsou dva dvojkový baťohy a já už jdu ven. Tak vypadá. První co? První člověk, nevím, jestli člověk. Tady se jezdí normálně. Tak já jsem snad doufám první, tady snad nikdo jiný nejezdí než já, vole, a zázvor, vole, a první strop party. Tohle je, vole... Ne, motokáry jsou hovno, vole, to bych chtělo normálně buginu, vole, s tou je to nejlepší, s tou se líp zatáčí tady. Mám buginu. What? Vole, jak mi to sežralo, vole, před nosem. No, jako jo, no. Já mám chlapi dvojkou, vestu trojkou, helmu trojkový baťoch, Saigu a kargu se čtyřkovým skoupu. A vidím drop, ale je mega daleko. Tady máš toho. Tady máš toho. Ten jsem tam nechal, ještě tam SKS a jiný zbraně tam nebylo. Pořádku. Kde je SKS? Ještě dál, o dvě místnosti asi. Já mám flash hydra dneska, jestli. Počkej, a kam to pak vede, ty vole, to vede jenom hlavně nebo doleva aj? Ven, to vede pak. A doleva už je to do schodu? Jo, tak to vedeme autem. Jo, vy jste v tom, no bunkru. Co trlilo číslo? No. Co? To si vypneš ve Windowsu. Jak, jako to jsem nepochopil teď, co zmyslel. Ne, že ty když sprintuješ a koukáš se okolo, tak si přepneš klávesnici a pak nemůžeš přesedávat v autě. No, přesně. Když sprintuješ, tak si... Když sprintuješ, tak si přepínáš klávesnici? No, když sprintuješ a otočíš se altem. Alt-shift je zkrátka pro změnu klávesnici. No to je fakt, to jsem jenom. Super, novej desítka. Já to nemám desítky, ale já jsem deset, dělal jsem to nemám. Ne, já to chci nechat, to alt. Ej chlapi, další glock, neuděláme si glock party. Spíš bych si něco přebindoval, ale nevím co, jako no. Asi otáčení bych přebindoval. A co to je zkáš? Máš dvojku batoh, kámo? To je SKS. Vole, vy tady už jsme jich potkali několik gorme. Běž tam. Jak nasráno. Tady je další vole, dvojka batohu. Bejdevej to, vem cokoliv na SKS. Já neviděl, já vždycky šel druhou stranou a tam ti... Chipet, no. Kompenzátor, chlum. Trojková, ta vesta, ty vole. Trojková vesta, já jsem ji umysnul. Já? To je vůl. Já jsem mohl mít trojkový equip full, já mám helmu. Ty mě zabijí v rukovnice na Ďoránu. Není tam dvouhlavňovka? Ne. Ty vole, když jsem tam zahodil jedničkovou. A byly tam dvě dvojky, jsem já potkal. Aha, tak já jsem viděl jednu zatím. Jedna byla bílá, jedna černá. Tak jenom tu tmavou. Tak vole... Tak bílá byla dál. Hej, počkej, tak my jsme něco mysnuli, ty vole. Jo, já vím, u toho prvního vchodu jsme měli jít doprava ještě. My jsme šli do prava, že? Pojedem pěšky. Mám 4 foregripy. 2 čouky. Sklady vylutěny, nebyla tam ani... My jsme tady šli rovně, že? A tady se dají doprava. Píču, kde to jsme. Jo, celý do kruhu, prostě jde rovně. Kámo, my jsme se ztratili. Hej, potřebuji red dot, nemám ani red dot.
Jo, tady doprava, vole. A tady jsme šli doprava, nebo ne? Chlapi, to byl nejchudší sklad, co jsem kdy viděl. Tady máš dvojku batoh. Tady máš pumpu, tady máš jedničku helmu, když tak. Radši penatářská se potom. Ale byla to dvojka, říkal ještě. A tak ji najdem jinde. Co? To se najde. Někoho zabiješ. Jednička a dvojka je k hovnu. Jenom trojka, že jo? Tady AKM, kámo. O tom se budeme bavit, vole, až budeš děkovat. Na té je AKM s nábojem, na modrej. Chlapi, když si tam projedete, tak máte tam tu, jo. Hej kámo, tady fakt nebyly dvě helmy, jenom jedna, vole. No, to je jedno. Podle mě tam někde dole, tam byla schovaná mezi tím. Bílá. Mezi bílejma bordelama tam byla. Máte tam AKčko, dojďte si někdo pro to AKčko. Musíme spíš pro to auto, ty vole. To nechali, stihnete pro to AKčka přesně na modrej v tej buďce. Jako já taky nepotřebuju AKčku, já mám sajgu, vole, tak tam jsme dojděte pro náboj, já jsem vám tam schválně nechal, že nemáte ty vole zbraně. Jo, tak to bychom jako mohli stihnout, ale nemáme auto, ty vole. Nic jste tam měli, vole. Dal vám 5 vertical for gripu. Jo, jinak zásvory, dej mu prosím tě health warning. Při jedaní z první troll party. Tam něco bylo, tam byla red dot. Potřebuji bych. Dělej, otevři ty dveře. No. Ale dělej. Chluku vás se dělej to. Sežere no. Dělejte až pro to AKčka, ty vole. Kurva, jsem se díval na radar. Hej, dej mu health warning, zásvoje okamžitě. Jak health warning? Až tady máme, nemáme dalšího afkera kvůli zalepené klávesnici, jo. Já tak. Naše společnost nezodpovídá za vaše velité pití v případě problém. Hraní s námi způsobuje... těžký autismus. Hraní s námi způsobuje hluboké záchvaty smíchu. A těžký autismus. Děkujeme za pochopení. Oh, dupič. Oh, dvouhlavňovka. Vole. Postraná trojkolka. Vole, dvouhlavňovka. Hej kámo, abych se chtěl naučit střílet s tou, ale normálně. Hele, tady je. S čím? Vzal jsi to nebo ne? Tady je trojkový baťo. Já jdu pro něj. A spousta 5.56, tak já udělám na své. A nemám na to ani zbraň. Dafe. Což 5.56? To jsou... Já bych chtěl možná dvojku vestu, jako co? Ta osmička na tom, halo? Auto. Nevyměníš to za čtyřku? Aha, zvona, pojď. To jsou já ty vole. Tady jsou 5.56, já už je neunesu, pojď se. Nechci. Já bych potřeboval nějaký heal, hoši heal. Hej, nemám moc, painkillery a bandáže. Hej, perníko, pusto. To je moje. Zmrdel. Co děláš? Hey, by the way. Tady jsou 5.56 na modrej. Jak mám navíc taky spoustu. Já ani 5.56. Pojď sem. Loot si vyměňujeme. Vyměňujeme si loot. Proč? No nic, potřebuji ten. Zasabí se. Hele. Kamu, ho nemůj zdám u vás. Kdo má SKSo? Já, Perník. Perníko, pacem. Perníko, ty máš na SKS tohle. Mám, toto mám. Máš flashhider na SKS? Obojí mám už. Ale mám red dot, mám toto, jestli chceš. Jo, to je svývané. Jsem to rovna chtěl říct, jestli to někdo nemá. Dík. Ej, ten flashhider. Jo, ten na SKS. Nemáš radši tlumič. Já jsem Chief Petera nasadím, no a... Tady je lekárnička, jestli chcete. Tady máte dva painkillery někdo. Nemáte radši někdo medkity, než vole vyplácat first aid tady? Já mám bandáže jako. Teda bandáže vole. Mám jeden na bandáži. Tady jsou dvě. Jako mám pět jsem jich měl, tři jsem si nechal. Někdo mi hodil 11, nebo to mě?
Jo, vem si. Díky. Dáfe, neuděláme výměnu, stejně to AKčko tak kopeš, jedi osmička k hovnu. Ty máš osmičku, ty vole, dej mi, my máme SKSO. Čau. Já mám SKRku s dvojkou, no. Ale ta, ta os... Čum, to, to stejně lítá úplně všude okolo, tak čtyřka ti stačí. No, tak když čtyřku. No, ale já to nebudu, vole, tradovat v místě, kde se, vole, se reperní. Teda dvojku, sorry. Já nechci dvojku, já chci čtyřku. No, jen tu čtyřku rychle. Máš, jo? Počkej, to není pro mě, vole. Hajzlové. To nebylo pro mě, vole. Co máte nezmrt zázvor, vole? Karku, vole. Aha, tak to jo. To má hej, ale chcete mi dát aspoň tu čtyřku, ty máš nějakou snipu? Dafe? Mám kalacha. Nebo... Čtyřka, počkej. Tak já tě dám čtyřku. Já mám to, dneska jsem se nestřílíš na slapo. Nepotřebuješ skoup. To tak si měníš se mnou tu čtyřku za dvě korbe. Já mám dvě. Rychle pijel bych, jel bych na zelenou, na modrou. Pojďte Luky na modrou, rychle. Na? Tady máš tu dvojku, ty vole, si? Já mám dvojku, nechytám. Já jsem měl všechny dvě. Dvojka šla spát. Ježi, balík. Víš, že když schováš zbraň, tak chceš mý vidět. Když co? Když schováš zbraň, jdeš, tak chceš mý vidět. Tady to není nutný. Já bych jel na modrou, chlapi. Tam je spousta lootu. Nebo ne, tak lootem to dle. Ty jsou dvě, dva prosejdy. Mám tady bullet loopy. Já dva prosejdy. Na karku? To by asi řekl bullet, ne? Jsi říkal, že jsou bullet loopy. Na brokovnici už. Tady je M4 a na 5,56. Ty piče, mám další dvojku skoub, do píče, to ani brát nebudu, takový odpad. MK 5,56, mi neříkejte, že nikdo nechcete 5,56. Navíc na tu M-ku mám i foregrip i pažbu, jestli chcete někdo M4-ku. Kolik bych si vzal? Má někdo M-ku? Já mám, ale je tu horší. Tak pojď si vám tuto. Hej, Dafe? No. Já ne, já na to ty věci nejsem, já jsem kdo tak si vám to... Čuč, vem si tu čtyřku M-ku, já na ní mám ale, IT. Ale on kalacha, prvý. Ale ten vole V-čko, já na ní mám všechny attachmenty, nebo jako oba. Kači vole. Jako Fordy, pažbo. Ty piče co, já jsem neměl dvojku. Hej Dafe, pojď sem. Já jsem kde seš? Už tě vím. Dafe, pojď sem. No. Splácím dluhy. No, dík. Hej, který barák je neprojít, ty vole? Všechny. Tady ta budka dřevěná venku. No, ta. Ten patrový jste prošli, není tam nějaký skoup? No, já jsem ve hře našel opuštěnou kadibu. Já taky. A jsem si na ňu sedl, ty vole, kluci mě, vole, se mi hrozně vysmáli za to hajzlové, va. Au. Chlapi, jedem na tu modrou. By the way, před náma auto. Kde je? Před náma na 330. Střílí po mně. Ale z těch z paneláku, no, z pana střílej. Z paneláku? Odkud? Já vůbec nevím. Nevím, z paneláku, nebo odkud časně. Mně to přišlo zleva. To asi nebylo z paneláku. Ty vole, to někde zblízka, ne? Já ho vidím. Ale na, taky přijde na blízko. Ne, malej domeček. Mně to přijde jak z budky před náma, vole. Teď jsem dostal, vole. Čum? To je někde zleva, vole. Záda. Podle mě je to z té budky, tady. Ty dřevěný, nebo taky? Ne, vole, zvěže. Au, ty pičo. Odkud? Teču. Běž se schovat, obrák, běž tam obrák. Já vůbec nevím, kámo. Ten zmrt má slumič, vole. Je na tý skále naproti nám. Ty pičo, jak mě může trefovat s kama, vole? Kde? Máš ho? Jak může střídat kamo, po mě, vidím, po baráku, já ho vidím, vole, zprava. Půjď mi to nám nestát do zad, ty vole, někde, nebo? Není. Já ho sejmu, kámo. Kde? Označte ho, zhruba aspoň. Označ to, cca. Nevidím ho. Mně došly bandáže, nemáte někdo bandáže?
Hej ty vole, aspoň zhruba označit. Já nevím kde je, někde... Instantně jsem dostal, vole. Někde tady je jeden. Hej bandáže, prosím. A jeden je někde tady. Já to tam proběhnu. Vlevo jo. Jo, jsou tam. Na modré jo. Jo. Od na modří. To je píčovina, vole, to mě netrefili v baráku, který je úplně jinde, ty vole. Oni jsou na obou, koukej, jsou tady. A tady, na zelenou koukej. Jo, fakt ze dvou stran nás zastřelil. Oba dva mají kamíčko, kody. Já nemám helmu, ty vole. Na zelené pocová ti dám ty. A vy někdo jste mrtvý, nebo? Ne. Máš je tady. Dík. Ne, kam mám jako jít, ty vole, abych... Jsme v zóně, čekej tady. Bych potřeboval nějakou helmu, nevíte jste někde? Nevím, ta jednička by to mohla někde být. Běžím do lesa, ty vole, a zkusím to tady snipovat. Ne, asi pojedem, ne? Jsem musím do zóny. Jsme v zóně? Jo, už nejsme. Já nevím, vůbec tady jsem nechal. Jako v té budce, hoši? Ne. Grome, nechceš nasednout? Já nevím, kdo by začal. Ty jedeš, Lečko, a Dafet, co ty? Sají, on chce do... Dobrý. Lezeme v našeho bez tý helmy, kámo. Tak jeď, rychle. Hej, tam je bugina, ty vole, zaparkovaná. Oni budou na tý benzínce, ne? Jo. Chceš projet, jo? Zkusím, no. Víš, s buginou nevím, ty vole. Buginou asi nevím, jeepem to tak, je... Tak skurveně pomalé. Genodlý vehicle, ok? Se u tebe, nebo? Aha, tak to bylo trošku hlubší, než jsme mysleli. Vole, to bylo... Jo, to projedeš. No, my jsme to projeli, ty vole. Tak jedeme na paneláky, ne? Vole. No, my jsme v piči, jo, asi. Tě nazvanou. Prosím to. No, no snipíme to zase. Ale tam nás budou strašně. Na zelenou, doprava, vole, kam jdeš? Nejdřív přes most. Bečko, pochuť, že to je úplně mimo zónu. Vymějte někdo řidiče, vole. Bečko, já si ustřelím hlavu. Hej, pojďme tady do toho, vole. Ne, to je na pičou. Hrozně špatně budem dobíhat potom. A je tam špatná vidět. Na tu zelenou jeď. Bečko, jeď na tu zelenou a ne, nerozrušujte ho. On je křehká rušička. Doleva. Já se střílej, jak je. Ochu, ta střecha. Tam rovně, tam ne. Doprava, na tu střechu. A zaparkuj to někde, On je nahoře, on je nahoře. On je nahoře. Aaaaaah, on na mě, pojď to zvedno. Jsi schovaný? Mě nedorazí. Pojď sem. Mě nedorazí, nejezdí. Ne, kámo, to hoří. Ty pičo, hele, nebreč, perníku. Bouchnám to, pane! Dejte mi first time! Píčové charku! Mně došlo už bandáže, vole. First eye! Já nemám nic, ty vole. Tady jsem jeden vyhodil u nás. Další granát, vole. Hážu smoke, ty vole, tady. Aha, per kluci. Dafé. Hej, já jsem Knok a mám u sobě kouřový granát natažený, vole. Vole, byste jako netratili, kluci. Bečko, kdyby si tam, vole, jel. Já jsem jednou dal hit z karky, kámo. Jsem dva knoknul.